Vítejte to na života. Dnešní video budou kabinky. Jak jsem včera dostala, já jsem to rozstavila a budete na to potřebovat šablony, jestli budeme chtít, švik, který budeme láčet do barev, jsme potřebovali špitky, je tam ještě zlatá, nevím kde, jsem se na to koukala. Parfém a kamen, štětec a fotoklidem a komentu a jdeme na to. Tak, vezmeme si to. Teď si vybereme barvu. Já nevím třeba kterou. Zelenou. Jdeme zelenou jako tráva. Jo. A vybereme si něco z té šablony. Asi to tu. To je takové lepidlo. Přilepíme to tady, tak. Třeba tady to chceme mít. A tomu, kde by mi to poslal, moc děkuju. Protože bych pak zešířila, protože už nevím, co mám natočit. Tak. Teď tam dáme barvy. Teď to dala svaté, to nevadí. Já mám takový lísteček. Se vybrala. A ještě tečky. Padlo to vše a hodně. Asi bych tam chtěla aspoň špitky. Dáme silné, když to má být silné. Ach jo, já zde. Já potřebuji toto, aby se to stalo. Takže pořadně. A musím lehnout jíst. Takže chápu, jak to musím příště udělat. To šablonu se ještě nechám, když mám 3krát, tak 2krát to.
vypadá to takhle. Promiňte, já jsem tak chci padat. Vypadá to takhle a tebe si tam ještě něco. Určitě. A to bude tímhle tím fixikem. A tebe si tam. Tak. Jo. Třeba promiňte, za to se vám umlouvám. Třeba takovou čapku, ale to se mi potočili s tím hladím. Přeřu sundat. Za to se vám omlouvám. A já už to píše. Máte patéčky. To mi zase prosím připojte to asi šťastný se ví. Konečně. Už to bych mohla. Tak. Musí stát tak. Chápu. Tak. To bude fixík. Nedepíše. Ne, nepíše dobrý. Teď to přičuta. Tam je červenou. Tak. Jinak, co byste chtěli, abych já natočila, tak napište s kým, taky můžete napsat. A jestli vás znám. Jestli byste napsali se mnou, tak vás musím znát. Jinak jdeme ve videu se mnou, tak mi napište, s kým bych mohla ještě být. Už to vypadá moc hezky. Tak. Popláchnu. Fix. Dám si to tam zpátky. Až červenou. Jinak jsem si přečetla pravidlo včera. Ta růžová vyschla. Tak ta růžová vyschla. Třeba fialovou. Podívej. Růžová vyschla. Tebe oranžovou aspoň. Asi byla včera jsem všechno nebyla a včera ještě šla. Tak.
jak to tuto miluju, se posloučíme. A jak to zase společně to malujeme. Vypadá to takhle. A to tam je takhle. Jo. Tohle si tak tady. A já myslím, že bylo by se mohlo rozloučit. Takže už to točím 15 minut. Tak čau. A to malujeme příště. Ale mě se asi posnažila ta packa než toto. Tak čau.